Dobrý den, já se jmenuji Tereza Hodicová a zvu vás k relaxačnímu cvičení se zapojením vlastní fantazie, kterému se říká imaginace. Budeme se zabývat takzvanými neovlivnitelnými stresory neboli těmi vašimi starostmi a problémy, které víte, že teď nevyřešíte, ale potřebujete si od nich oddychnout a získat alespoň o kousíček větší vnitřní klid. Najděte si místo, kde vás nebude nikdo rušit, zaujměte pohodlnou pozici těla, ať už ležíte nebo sedíte. Najděte si takovou polohu, která je vám příjemná, ve které se cítíte opravdu pohodlně a nebude vás nic rušit. Zkuste uvolnit svoje tělo tak, jak to jen půjde. Zkuste uvolnit svůj dech. Můžete si říct, můj dech je klidný a pravidelný, dýchá mi to. A jenom chviličku ten dech pozorujte a můžete sledovat to, jak se vaše tělo uvolňuje kousek po kousku víc a víc. Až budete připraveni a budete chtít, zapojíte svoji fantazii a zkuste si ve své fantazii představit nádobu na svoje starosti. Vybavte si nějakou nádobu nebo schránku, do které uložíte vaše starosti, se kterými teď nemůžete nic udělat, které neovlivníte. Ta nádoba může být jakákoliv. Může to být váza, láhev, truhla, nějaký sejf nebo kufr, taška, naprosto cokoliv. Zkuste popustit úzdu své fantazii, co vám nabídne. Může to být malá nádoba nebo velká, může mít různé tvary, může být vytvořena z různých materiálů, podle toho, co potřebujete. Tu nádobu pečlivě prozkoumejte, z jakého materiálu je, jaký má tvar. Můžete si na ní ve své fantazii sáhnout, jaká je na omak. Teplá, studená, neutrální. Můžete si ji upravit podle svých potřeb, jenom vy víte, co do ní budete ukládat. Všechny svoje starosti, problémy, záležitosti, které vás stresují, ale se kterými teď nemůžete vůbec nic udělat. Zkuste se zeptat sami sebe, co si to ještě žádá. Potřebujete tu nádobu nějak upravit, vyspravit, přečarovat na nějakou jinou. Můžete si představit, že opravdu máte čarovnou moc a můžete si vytvořit přesně takovou schránku na vaše starosti, jakou potřebujete. Až budete hotoví a nechte si na to čas, tak si můžete představit a jenom z dálky se podívat na všechny ty svoje starosti, které pomalu do té nádoby uschovejte. Všechny svoje problémy, napětí. Všechno můžete do té nádoby uložit a tu nádobu potom můžete nějakým způsobem uzavřít. Můžete ji zašpuntovat, převázat, zacvaknout, zakódovat. Podle toho, jakou nádobu zrovna máte. Fantazii se meze nekladou, udělejte to naprosto tak, jak si přejete, podle toho, co vám vaše fantazie nabízí. A pak si zkuste představit, že tu nádobu můžete někam uschovat, můžete ji zakopat nebo úplně odstranit pryč, ať už poslat po vodě nebo ji vystřelit raketou do vesmíru.
nechat ji vybuchnout. Cokoliv si představíte, tak je v pořádku. Jenom než vyzkoušíte všechny způsoby, jak se nádoby s vašimi uloženými starostmi zbavit, sledujte, jak se cítíte. Některé formy likvidace vám třeba nebudou dělat úplně dobře, zatímco jiné formy, třeba jenom nějakého uschování a ne úplné likvidace, tak vás nechají klidnějšími. Udělejte si to naprosto podle sebe. Zkuste dokončit tenhle úkol podle toho, jak vy sami potřebujete a jak se cítíte dobře. Nespěchejte na sebe, opravdu pečlivě uzavřete nádobu, uschovejte ji, zbavte se jí a teprve tehdy, až bude všechno hotovo, tak se pomaličku můžete začít vracet zpátky do reality. Uvědomte si svoje tělo, zahýbejte si rukama, nohama, protáhněte se, pokud potřebujete a na závěr otevřete oči. Pokud máte ještě chvilku času, doporučuji, abyste si tu nádobu nakreslili nebo namalovali nebo aspoň nějakým způsobem stvárnili jako dokončení tohoto cvičení. Já vám přeji krásný den nebo dobrý večer a budu se těšit někdy na shledanou.